Takže bojový postoj. Bojový postoj je asi v dnešní době to nejlepší a nejefektivnější a hodně lidí to používá a má to svůj smysl, má to hlavu a patu. Proč? V podstatě máte nohy zase na šíři ramen, obě špičky směřují k cíli. Pravá noha, pak když jste praváci, to znamená silná noha, je půl krok zakročená. V kolenou jste flexibilní a lehce předhnutí v kyčlích. Samozřejmě držíte zbraň pevně propnutý ruce zase na nějakých 80% kvůli dobré stabilizaci při střelbě. Vlastně vaše těžiště je 50/50 a v tuhle chvíli jste nastartovaný k tomu, abyste se rychle pohli dopředu pod úhlem, snížili svoji zásahovou plochu. V podstatě se neustále v takové lehké tenzi, která vám pomáhá dynamicky řešit tu situaci, v které se nacházíte.